Vítejte v Superzoo. V Brně otevíráme již druhou prodejnu pro vaše mazlíčky Superzoo. Najdete ji v Brně Vinohradech, v Žarošické ulici. V prodejnách Superzoo naleznete profesionální přístup a zkušený personál, který miluje svoji práci. Široký výběr kvalitního zboží, které pro vás pečlivě vybírají naši specialisté. Objednávat můžete také na e-shopu superzoo.cz. Těšíme se na vás ve všech prodejnách Superzoo v Brně. Superzoo, protože zvířátka milujeme.